fucking me, your daddy, bitch. Got me like a caddy, bitch. Really wanna fuck some addy, bitch. Know your daddy body, you real bad bitch. Relax and chill, boys. Tak já jsem čas vám pěkně věnovat mé kočičky. Povídejte. Takže bereme... Beru tam kenče, OK? Jaký den, ne? Mám se krásně, mám se krásně. To jsem měl dneska dobrého ke snídaní. Já jsem měl dneska ke snídaní bramburky slaninový. Dneska jsem měl bramburky slaninový. Zkus ty dask? OK. Bum, burum, bum, burum, bum. Já se to tady nejedu někam. Tady ještě musíme hrát dasky, OK, chat? Dasky. Ignoruj, jako jsem ignoroval. Snad ne. Snad ne. To nebojá mě. Asi. Já se bojím. Kolik pak na video z Čenka Bábali, že tam jak hubl tím, že jedl jen 8 hodin denně? OK, to jsem zvědavý čet. Bude for real merch? Ano. Bude. Nevím ovládně kde, ale bude. Dáš fůl z 5 diváky? Asi budu moc, ale nepadne mi žádný itemy, kurva, to je smůle, jak hovado. Že bych jel mági? Mági seru, kurva. Přerušovaná hladovka, nic speciálního. OK. Já chci mikiny, můžu mi už nějaká hůz sebrat, já budu dělat chlapci mikiny taky. Mikiny mám rád. Máte chlapci radši, když je mikina se zipem nebo bez? Já osobně mám radši bez, když je prostě přes krk normálně. Počkej, co se týká vezmete? OK, let's go like this. OK. Tak. Hopla, hopla, hopla. Tak. Kdo by měl rád mikinu se zipem, tak jsou taky lidi, že jo? Já jsem taky, když jsem byl mladší, tak jsem třeba nosil skoro furt mikiny se zipem. A teďka skoro vůbec. Nevím, no jestli to tam když to dokážou tankovat popravdě. Kámo, Alice je tak skůreně broken, vidíte to chat? Jsou tam třeba Alice broken. Jsou to tam třeba, tu Alice ani nezabiju, ani jednu. Já nezabiju ani jednou čempa. Never mind. Já budu dát sharp šustry, OK? Kdybych tady rovnou hodil hurikán. Fuck it. Jenom testuju, kurá, zkusíme to prostě. Oh shit, brother. Oh hell no. Kamo, to nic nebere. To nic nebere. To se
jsem to udělal, kurva. Celý. Ne, kámo, já rozhodl nějaký garbage. A ten typ hraje úplně to samé, co já, to ti jebe? Nemůže hrát, to je můj build. Ahoj Dané, mám tě rád, krásný den, díky. Já tebe taky. Já mám spoustu přátel v podzemí. Vezmeme ještě týma jednoho. Budeš ten merch dělat minimalisticky, jak se teda říká, ale bych rád. Nemám rád úplně, když by tam bylo nějaký obrovský fucking logo přes celou, přes celou mikinu nebo tak. Takže nejspíš ano. Kamo, proč jich čepu beru a můj ne, když mám úplně ten stejný build? Fuck my ass. Klasicky budeš mít merch s Facebook samolepkama, a ne? Lopatička, easy. Zdá se mi. Jako to si bude hodit, když si takhle ješ čempa, jakože ho chceš někam přetáhnout a přitom značíš E, tak ho uvidíš, kam ho dáš do enemy teamu. Okej. Okay. Ano, Terko, já to chápu, že jsi hrozně drsná gangsterka a nemáš tě ráda. Ty špíču. Třikrát fortune. Okej. Okay. Já mám rád, kámo, ale jako, podle mě mělo hovna prostě, soráč. Já jsem kokot. I bring swift death. Ok. Neboj se, uvidíš. Já teďka vyhraju. Máte někdo CB na prodej okolí MTP? Fajn, jak si. Díky za 50 korun. Ok, sledujte chalci, ta N.I. Boom. Nice, N.I. chalci je na V9. První výhra, let's go. Kutlist. Shapsturstress. Come on, ještě jedou Dax a Shapsturstress. Jo, penízky! Tohle... Fuck you! Já se koumě to nevíš... I'm a dumb retard. No pojď. Do toho, týme. Do toho, týme. Let's go, boys. Nádhera, chlapci. A teďka tady bude hlavinu. Malinký dáreček. Fortune bonusu. Jo, boom. Jenom jeden zlaťák, jste za skem skurvenej. Tak, hodíme to takhle. Co jeden dask. Budou šedé nebo černé mikiny, netuším, jaký budou mikiny. Vůbec netuším, chlapci, vůbec.
Takže jako pravdu není to absolutně hejboj. To by byl kompletně transparentní. Nemám nejmenší páru. Čím víc balíčku, tím větší lů, takže to mám stakovat, jo, ty balíčky mi říkáte. Shit. I'm getting garbage items, bro. I'm gonna cry. What the fuck, jenom jeden item? To nás snad. No one knows me. It's not empty. It's a necessary thing. Takže to by nám dělá všem 20%. Wow! Když tady to má 50%, ta Any? To potřebuji vysvětlit. Co to explainout? Zítra seru na školu. Opat Sleeper 2. Bojí se srte na školu, kurva. Neradím vám to. Jako vím, že jak to možná zní, jo, ode mě, ale... BOOM! Ježiš, to je garbage, dude. Fucking shit, dude. Parabam, param, bam, bam. Param, bam, bam. Okay, that's better. Let's do it like this. And now we can do someone like for dust. That's really good, bro. That's really good. And you'll do like this and this. Okay. Here's a Teemo. And let's rush some shit. Alright. TBH, jste v té škole nic neděláme, takže klidně jsme doma. Já si myslím, že jste to máte takový volnější, no, to je jedno, podle mě, kde jste. Ježiš, to je hovno. Zautíka si opeho, ty sračko zasrná. Přemýšlel si, pšt. Everybody got the reason. Everybody got the way. Co si to kurva ty parkmeti po sobě do prdele myslí? Že je to tady nějaký zasranej lunapark nebo co? Hlasnou všetěm hovadům rozstřílím prdel na stračky. Tady máš kilo za to, že si osahával cecky tý blondýny na párty, kde? Děkuju. Bážu si toho. Okay. Let's do like this. Teemo, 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 Teemo. Další prohra, kurva, už ztrácím nervy. Počkej, že by? Nice. Moc. Ufe, tyjo, se ty řeší, že jeho holka vypadá stejně jak ty? What? Okay, bro, takhle. Lečit by se mi líbila tvoje ta mikina s tvojí plešatou hlavou uprostřed, prostě jednoduchý. To nevím, jestli můžu dělat, kámo. Musí být trošku vážný, nemůže být mi moje plešatá hlava. Asi. Moc. Neboj, ty mu už nás je obička, nejdobrý moc, není mrdol. Vládeme, díky moc za kilečko a Felix za 50 korun, díky. Chlapci, salute! BOOM! Niko zadarmo.
Great time! Shut up. Tak hlavně potřebuji... Proč ne, mají Snapchat taky takový merch? To je pravda, no. Radši Gina nebo Nidalee, to je otázka. Já toho Gana nemůžu nikdy zabít, sleduj to. To jak je broken. To co? Ty pičo. Kurva, nevím, jestli je lepší Nidalee nebo Gin, popravdě. Až se ten Gin. Let's see, bro, let's see. Papara, papara, papapa, papa. Ne! OK, pojď! Nice! Kamu Niko dala action je na V9. Teďka potřeba, aby mi padl BF-ko, prosím. Pak dáme DAS a budeme mít 4 DAS kanci. Ale na koho dá ten DASK? Na Gina nebo na Jinx? Na koho bude lepší, když dostane 50% spell power? Ani na jedno, jak to? Na Annie? To by se mohla dát na Annie, že? Že to nedá nic? Jak to, že to píšu, že Dust Champové dostanou 50% navíc. Ok, docela jsem dostal do sitevu. Ale to není spell, to je AA. Ale spell power! To znamená, že se jim zvýší tady, to chápeš? Že z 53% se jim to zvýší. Rozumíš? To zkus, to si pěš, to zkusím. Nevím, na koho to hodit, kurva. Ty pičo, co je to za animálka. Já nevím, jestli na, buď to nám na Gina. Nevím, na koho to hodit, to je problém. A nebo na Jinx. A nebo na tu Annie to můžu dát. Asi na tu Jinx, ty já nevím, to je kurva, to jsou nervy. Proto mi výčet, vy jste geniové, ne já.
Potřebuju kapku, prosím, prosím. Nice. Tak prodám Jinx. A hodím to na Rivena a budu broke. Ale první potřebuji vyhrát. První potřebuji kurva do prdele vyhrát do ajzlu. Budu vás na Riven, já vím, ale první potřebuji tady tu kapku do ajzlu, aby šla. Zatím to hodím takhle, protože se pak nadělám tu druhou kapku. Na. Trává tohle, tohle, bum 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 bum, ok. Když se pojedám první, aby utočil, pak Riven a jsem kahem to tohle. Kámo, co má, ale za tým to není možný. Nice, výhra. Let's go. A teďka chlapci sledujte, s tou stanu za odměnu, ok? Z toho fortune, a proč se to ještě nechte podat, sledujte. BOOM! A teď sledujte. Boys. To je ten důvod, kurva. Tak já prodám tuhle kurvu, dám blue buff na Riven. Můžu tam hodit zpátky. Tam můžu teďka hodit nic asi. Kdo tam mám hodit kurva teďka? Já se zapomněl, co jsem chtěl udělat. Jsem zapomněl, kurva, ale ta Riven by někam měla v ruku. Co je to tam chci? Riven? Štít? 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 Vidíte se, kapci, jak dlouho blokovala? BOOM! Set ultra. Přijde se můj tým. Aha. Co dělá ten pí... Pojď! BOOM! Pojď! Nice. Nakopal mu prdel. Koho místo ní hodit, chlapci, kurva. Že nám teďka úplně perfektní build. Nevím, co se na místo ní dává ještě. Abych mohl 6x dusk? To by se hodilo, že? All set? OK, Cassiopeia, nice. Je zde dán Aatrox a Thresh, OK. Místo Jinx a Annie, že? OK, jdeme na to, chlapci, jdeme na to. Next round, go! Oh ne, mají tady Katarinu. Oh ne. OK, Katarina jde na V9, OK! Who is this guy? Oh ne, jsme prdeli. Pojď, lakový prdel, pojď! Nice! Nádhera, chlapci. Zelá in, že jo? Nebude nemčí teďka ta Ilao, teda ta Lilia. Bude to zrána. Tak jo, chtěl ten bíčus. Bož, let's go! Tohle vyhrajeme! Tohle vyhrajeme! Ah, nice, bonus. Thank you. A za koho mám hodit, ale za koho? Za Annie? A to Annie hodí do piče už? Za týma? Za Annie asi.
Ty, já potřebuji na ty šart. OK. Takže, moment, čet, teďka se potřebuji soustředit, to vlastně moc. Aatrox se hledám. Příště moje Aatrox. Na kultist. OK, sledujte, chlapci, tu jde, sledujte, chlapci, tu jde ven. Sledujte. BOOM! Tam, chlapci, tady tam tankuje, i na V9 tam tankuje, chlapci. BOOM! Let's go! Chlapci, tady ven 6300 damage, to je level 1. O můj bože! O můj bože, level 1. Žin z bážin, močálem se plíží. A třeba máme 4 videa za sebou, kuda, tohle by mohla být výhra, chlapci, tohle by mohla být kuda výhra. OK, Jin, OK, tohle. Jsi si jistý, že za toho, jo, za Jinx. A za týma taky? Už ty goldy, ticho čet. Vy se v tom nevyznáte. Mák to jebu. Šej to jebu. Hunter. Až Niko se help, já vím. BOOM! OK, o ne. O ne, Riven je mrtvá, dáme pánové. Riven je mrtvá. Do hajzlu, do hajzlu. A easy. Takže ten zrá, já mi dávám mystik, že mají všichni 35 rezistů. Nice. Let's go, boys. Ten vane tohle. Pojď na toho, toho seta. Kurva! Můžeme, panu, to, co potřebuju, prosím. Prosím. Kámo, ok, Lilia, koho místo Lili? Lilia pryč, ale já potřebuji 6 dasků a bez Chosen nedostanu 6 dasků, chápeš? Teď mám toho treše, OK. Jinx hodím teda taky do piče, místo teda teda toho treše. A teďka tam hodím tu Liliu, místo týma a mám 6 dask, to je dost lepší. To je dost lepší, to je jasný, ty kokos. Tohle je dost lepší, protože teďka má Riven 225, chlapci, spell power. 225. S tím jsem teďka prolog. Já jenom můžu protočit ty týpky. OK, Thresh Vanguard. To asi dobrý, no. To je zastaná Katarina. Prosím ty, rychle. Utíkej. Nice. Ne, proč fokusuješ tohle, ty debile? To je Yoda. Jesus. Mám radši Niko na Zeleana, nebo na Liliu? Kámo, já mám třeba Riven, nice Riven, konečně. Trash, ok. Nice. Nice. Let's go, boys. Na Riven to hodím, jo, pravda. A já si ještě počkám, jestli náhodou ji najedu. Teďka to proloaduju všechno. Víde, chlapci, relax. Ona když zůstane tu, tak je v píči, no. To je jako problém číslo jedna. Koníko, uspěje. To víš, jak spinká. Zaptej tu svině. BOOM!
seš out, smrde. Kam si ASG bere o 1200% víc, díky tomu, že má na sobě dusk, 1200%. Ty čo tam bez Aatroxe? To je navíc, že jo? Já tady můžu mít. A Riven! Víte, kam si nemusím dávat Niko na ní. Teďka můžu dát Niko na toho Zileana. Tak mám, to mám, kam si já mám 3 legendárky na level 2. Holy shit. A ukaž tady ven. Mám se tady Riven, ta se drží, tady Riven drží 4 lidi najednou. BOOM! Nemají šanci, kam si proti Riven. Nemají šanci, stavíte to, kam si. Easy. 12 000 damage Riven. Tak já musím rychle poradit, co mám vzít. Rychle. Se tam už nemůžu. A už se ta. Dusk, to jsem napsal pozdě, kámo, kurva. A jsem jako objednal ten dusk, protože tady nemám dusk a nemám místo už. A to je prodávat, dám se level up. Pro toho Aatroxe. Já to fakt všechno prodám, prostě dám level up, když jsme na toho Aatroxe. Nice! Let's go, boys! A tohle všechno, chlapci, tohle všechno. Pojď! BOOM! Nádhera! If you wanna be with me, if you wanna be with me, baby! Já ani nemám žádnýho Chosen. Teďka jenom hrám nějakého Chosen. Nic. Já i Chosen mi nepadá asi už. Ok, chlapci. Tohle bude hodně těžký fight, dáme pánové, hodně těžký. Tohle hodím semka, kde ten pak si je úplně k sobě. Tohle by dál týmu. Pojď. Ok, chlapci, let's go. Proti komu je tady ten? Oni proti němu duchovi. To jsem zvědavej. Ok, tady ven! Ne, ale on proti mě vyhrál. O kurva, tak to je problém, chlapci, to je problém. Tak budu druhý, bohužel. Nebo? Možka? On prohrál proti mě! Teďka bych ho mohl porazit. Oh! Já jsem poslal Kaina, ty kokos. A Zelena. Kdybych ho prohrál, to bude lepší, že jo? Za Chosen. Vlastně to je úplně irrelevantní. Jaká by bylo lepší, ale já se nechám na místo, já si musím nechat tohle přesně s vám. O, Niko jsem dostal. Navíc, ten Chosen má víc HP a damage, fakt? Hodím to tomu. Píču se, ne? Ok, nice.
Už se protočím prostě, jenom jen tak. Tady boys, kdo z koho? A tak dopředu, okej. No pojď, no pojď. Okej, jeden od nich je dole. Ne, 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 nechcípej. Kurva. Ok, počkat. Nice, zelená ultina. Nice. GG Yoshi. První místo. Let's go. Let's go. Nádhera, chlapci, nádhera. Let's go. Kolik tak je šťastný ten oheň. Let's fucking go. Nádherných plus 275 LP. To je krásná výhra. Všechny čempy jsem měl na dvojice, všechny. Trrr. Co si myslíš o hranolkách se svědem v tuhle noční hodinu? Dobrou chuť ti přeju. Ty dusk jsou hodně dobrý, tyjo. Dusk jsou hodně, hodně dobrý. A je to video? Co to je za video, kurá? To je to, jak jsem byla učitelce zrovna? Dobrý den, pančelko. Já jsem se chtěl zeptat, prosím vás, jestli nevíte, jak to je zítra? Já jsem dneska odpočíval. Pančelko, já jsem se zeptat, myslíte, že by vadilo, kdybych jakoby zítra nedorazil? Já jakoby bych si chtěl potřebovat ještě odpočinout, že jo? Půjdem, pančelko, na zmrzku, já vás zvu na 3 kopečky. Jo, to já, večte, tak pančelko, určitě přijdu. A půjdem na tu zmrzku. Tak se mějte, naschledanou. Garm! Alfa. Já jsem vypadal jak knedlík mladej. Teďka je právě třeba o 20 let starší, jak tady na tom streamu, to co je, čekuji se na to, kurva. Na mě asi nechci úplně brát, Vladimíra. Jo, uj bože. Ok, let's go, boys. A i 20 kilo, hele, že? Shut the fuck up. A jo, budeme shodit ještě jednou to foto. Bohužel ještě jedno. Out of this town, out of this town. Chlapci, chybí ještě 2 subs, aby jsme dneska jetuli 50 subíků. To by bylo krásný. Ale tady dneska je docela OG, chlapci, to jsem pouštěl kdysi, tak jako si stream. Ještě 2 subíci, chlapci, a budeme jetuli dneska 50 subů. Jsou tady nějací 2 gentlemani, kteří by dali toho suba? Mám si dát jednu velmi poctivou marihuanou cigaretu. Cigaretu v tuto pozdní hodinu? Můžeš. Taky bych si dal. Jaká je podle tebe nejlepší balící hláška na holky? Žádnou neznám. To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Egis, díky moc za Prime subíka. Díky, že se do toho aktuálně léká. Děkuji, děkuji. Čet, já nebalím holky, holky balí mě, opravdě. Já jsem tak zácnej kluk, že mě prostě balí holky. Oni se o mě perou, čet, občasy. Holky se o mě perou. Dobrou noc. Co to je kuda, opat 0-4 manly screaming. No, už nechodí skáčou, bohužel ne. Já měl 7 šampů na LV, L3 a 3 místo. To mi je líto dementeruku. Takhle se jmenuje chat. Co je nejlepší na Riven, chlapci, to by mě zajímalo. Bo ty tanky tady byly dobrý, ale potom se dá udělat něco lepšího. I guess. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Chci tu kapku, ta kapka je moje.
Easy. Felchane, díky moc za nového sebíka, díky za podporu, díky. No to je hrozně dobrý, sledujte. Kama, skrivněte to, prosím, hodí. Dobro, kiky, ne. Jste cutie. Prosím, moc, skip! Tak. Já mám teď kuse s bramborem, co jsi měl na véču ty, já jsem měl na véču, si si správně vzpomínám, myslím, že KFCčko? Něco takovýho. Když jsem si úplně jistý, já myslím, že to bylo KFCčko. Skurvený KFCčko. Možná ne, že bych ho nějak chtěl, jo, ale prostě jsem to ne, tak dostal. Počkej, to jsem jako já? To jsem jako já, Babes? To ti jebe, kámo. Co to je, kurva? Kámo, skrivněte to, prosím! Moc! Budu muset rád někomu morače na tohle. Bohužel, nikdo to nechce skipnout. Mě z toho bolí uši, kurva. Čeho, doslova to bude starat, mě bude poslouchat, když to budu chtít skipnout, prosím vás. No tak! Já nevím, čet. Sám to je fakt těžký občas. Hej ho, hej ho, mám pupek jako Santa Claus, když zakopnu. Tak se vznáším jako kosmonaut, hello. Je tady obsluha, to není dietní dort, kurva, to je kedlubna. No tak abych... Tak ale modí, aby jebička nespamujte, okej? Ani neví, k čemu by mě vlastně měli přirovnat. Když běžím, vypadám jako lavina, hlavina, povidla, pokryva, kurva, to je kedlubna. Čau, když bych viděl v reálu, tak bych tě hnal do čem ty praselíní. Děkuju. Nemám žádný názor na COVID. Žádný. Vypadám jak těhotnej, nejsem těhotnej, jsem jenom dobře zažranej. Však to znáte, ne? Když už to zakopne, celý svět se hřetně. Díky frca za 50 Kč, každopádně díky moc. Thank you, sir. Jsem rád, že můj Twisted Fate odletěl do píče někam na milion let. A mám to v píči, ne? Kurva, kámhle hejdní tou prdelí a vyjet se ven, chápeš? Musím se aklimatizovat. Schovat se, anebo z toho brzo bude provar. Tak odval se, nebo poběžíš tu cestu znova? Hold up? Ne, brácho, fakt nejedu stanovat. Nemám čas, ležím jak melon na gauči. Lenoším, spocenej jsem jak kurva poroční. A když mě lidi na bazénu uvidí, tak křičí. Zachraňte Billyho, než se utopí. Když řeknu pípečky, vy na to sezelím. Pípečky, sezelím. Vypadám jak vypadám a už se asi nezměním. Pípečky, sezelím. Když řeknu pípečky, vy na to sezelím. Všichni pípečky, sezelím. Vypadám jak vypadám a už se asi nezměním. Pípečky, sezelím. Hej stůj, nemám čas ti říkat. Spěchám nakoupit budíta, presto komída, víš jak. Musíš pochopit význam, i když je bída. Radši nakoupit hory dídla, oh, než šajze. Jsem přízrak, pudingová obluda. Všichni do mě hýpaj, no co asi chtějí ochutnat. Nemůžu rychle, nemůžu tady, rychle. Nice. Hej, vítám, pršijou tatranky z nebe. Ani nevíte, kolik jsem dal do jídla peněz. Miliony bídlů a břicho jako ranec. Zasrný hekarem, kam má to čepa, nenáš! Vy na to sezelím. Proč ubereme mě? Sezelím, vypadám jak vypadám a už se asi nezměním. Výpečky sezelím. Vy na to sezelím. Všichni výpečky sezelím. Vypadám jak vypadám a už se asi nezměním. Výpečky sezelím. Do prdele.
To nehraju. Kutlist. Nikdo nehraje to, co já. Oni vůbec neví, chlapci, co je můj plán. Samozřejmě, nejvíc si dělá abuse kutlist, samozřejmě. Jaký beat? Já mám se třeba ten novej sáp. To mě těší, v tom případě terape Zoidík, díky moc za nový sabíka. Chlapci, děkuji moc všem novým sabíkům, dneska jich je strašně hodně, díky moc, díky. Děkuji pěkně, thank you guys. Thank you. Ok, to je extra. Jak by fungoval Hand of Justice? Jak by fungoval Hand of Justice s Riven? Proto má 45% damage, anebo 45% healing, to by mohlo být dost dobrý, si myslím. Co je to, kamci? Co je to, jsou různý skarby? Vykřičný skip, to bohužel nefunguje. Čet, můžete tam počít nějaký normální skladby. Mám brát takhle trash, nebo ne? Když je Vanguard. To je fakt rozdíkalo. Prodej ho, určitě. Pomohli toho týma, já jsem píča. Kamo to, jaký mají shieldy, ale ty týpci, to ti jebe. Ne, on netrfil, ježiš, to je píča. Ježiš, to je píča. Co to je? Duelisty a... Fuck my ass, bro. To bude asi lepší, no. Je vtipný, jakou mi udělá radost, když pečatý týpek s ústím přečte moji zprávu v chatu. Je to tak, Boxy, je to tak? Jsem rád, že to udělá radost. Máš tam Jinx? Jinx? Na Jinx, chlapci. Pš, chci jo. Řekl jsem to, chlapci. Přeští mě ty zmrde, hele. No toxic here. Toxic se na tomhle kanále není povolena. To byly krásný karty od Twisted Fate'a. Dobro, Matthew. Je to ještě bude urobí radost? Já vím, já to nehrál už na Arle ani. Takže bereme tohle. Na tento den jsem čekal 3 měsíce, dokud jsem dostal kartu, fakt, že to udělal relazaničku. Samozřejmě trapezuju, díky moc za to sabíka, díky za podporu, díky. Ty. To jsou konečně skarby. Nádhera, chlapci, nádhera. Čili máme 12 minut do půlnoci. Pokud tuto chvíli jdete spát, tak nám přijde nádhernou noc a sladké sny. Žádné noční můry. Díky moc, že jste se stavili na dnešní stream, děkuji, chlapci, děkuji. Kapka? Fuck my ass.
Tak bych to hodíme, stále oba prodáme, jenom tak teďka, aby byl trošku silnější. Dneska se nám narodila koťátka, gratuluji Funálek. Takže chlapci, s příštím itemům budeme potřebovat Magic Resist item, aby jsme udělali Quicksilver na Riven, ok? A pak hledáme Riven. Ne! Shit. Diana level 3, ty pičo, je to možný, kámo, mít takhle early Dianu level 3. A oni ani nemají mule, to má prostě týpku na level 3. Já sotva dělám board týpky na level 2. Jaký musí mít štěstí, chlapce, aby se mi tohle stalo? Fuck you. OK. Před chvíli jsem viděl mimozem 14 okna. Nádhera. Gratuluju, šéfe. Mimozem 14 okna. Měl nějakého tanka ještě. Do kolika je nestream, netuším na co vůbec. O ten shield od Thrashe, holy shit! Je to úplně kovnu, my jsme nezabili ani jednoho týpka, boys. My jsme nezabili ani toho Hikariema. Kámo! Já se z toho poseru, kurva. Jestli jsi nikdy na skateu, bohužel ne, jsem sračka, co se bojí toho. Hlavně mi to přijde abnormálně těžký, opravdě. Ježiši Mara, tady ta sfunga. To znám. Moc dobře, chlapci. Čtyři duelisty, to jsem píče hádám. Tam to hodil tu. Zabijte tu Katarinu, vy tupc! To musí si jít hlavu, bohužel ne. Není tady Riven. Beru tohle. Já myslím, že ten Quiesus byl OP na Riven. To je asi ryb, ale není, sleduj, udělám comeback. Jde zlomit péro? Ne, jako by se mi občas udělal třeba, že to udělal tohle. What to do? Možná to nevěrou po šesti prohrách.
do toho. Pojď, bum! Krásný karty. Kýžeby. Nechám ten trix nějaký OP. Pojď. Nice! Teď nevím, ale jestli dostanu bonus toho Fortune. Nebo jestli se to nepočítá, tak to by bylo krásný, by dostal víc bodů. Nedostal bohužel. Shit. Zlomený penis je prý největší bolest, to jde zažít. Holy shit. Koupal jsem se asi ve 3 odpoledne, má cenu se koupat teď večer? Ne, nemá. Kámo, mě stačí jenom o tom, že tady vidí, o tom někdo píše a už je to péro bolí. Opravdě. No pojď. Win. Okay. I'm lucky. Nejvíc prostě nemůžu dělat Irelia. What? Fuck you, bro. Já se koupu ráno i večer, já se koupu tak jednou za dva dny. Riven! Je to doma, chlapi! Je to doma! Boom. Oni to QS, I believe. Já tomu věřím, chlapci. Já tak svým nevím. By to je ještě jeden dusk, no. Nice. Oh, můžu udělat Gunblade. Ale už vypadá legendárka, kámo. Tf. Kámo, mě nepadá vůbec to, co potřebuju. Kámo, to ti jebe, ale že mi fakt nepadá vůbec nic, co potřebuju. Kámo, to ti ale jebe. Kámo. Já tohle, fuck it, bro. I believe in my Riven. Pojď, Riven. No! Nevím, co se posral. Nemám bez štěstí, chápeš? Kámo! Proč nebudeš opadnout to, co potřebuju do píče? Jsou jeden skurvený Dusk Champ, ty kokot! Kámo! Ono to nepadne, čup! Kámo! No to ti jebe! To se nemá nikdy nevěděl, chusmulu! Má nikdy ty kokot! Za celý život, co žiju! Kámo, já jsem v životě neviděl takovou smůlu. Neironicky jsem nikdy neviděl takovou smůlu. No to ti jebe normálně, neironicky. Kámo. Dasku není tolik levných, kámo, ale já potřebuju Katarinu, kterou mám 30%, nebo tu pojebanou kumbu, kterou mám 15%, to je 45%. 45%, kurva. Větší pravě pro na tyhle Dusk Champy nikdy, že hodně nebudu mít nikdy. Jo, mi to nepadne prostě. Já se z toho posedu. Já se z toho normálně posedu.
Tak to je konec hry, no, bohužel. Prostě, když máš největší smůlu na světě, tak si prohrál, prostě, to je jako jasný. Bohužel. Ne, ale já jsem ji zase nedostal. Jako Dementa dává 1v9, jo? Dost solidní, ale... Možná, že by? Ty kokos, nevěřím. Katu si skipl, ale četka tu ani nepotřebuju, kurva. Po tváři Fidela Castra jest je nerad, no při tvou hluči zastrácím iluze, že nerad. 0-0-0, let's go. Je tady Lilia. A je tady Riven. Budu si asi tu Riven, ty kokot. A už měl na dvojice. Bohužel ty kokot. Já jsem vzít tu. Lidu, já jsem kokot. A já vlastně jenom Kasio potom točíváš pravdu. Ale tak, že mi nepadla, když ji nikdo nemá? Co je za kurva za smůlu pojebanou? Dnes do školy sadke? Jo, chlapci, to bych nechtěl popravdě. To bych asi nezvládl. OK, ale odměna? Das Cassiopeia! Konečně, pane bože! Katarina? Čemu Katarina? Proč mi počítá, aby koupil Katarina vůbec? Už dej si tam Chose, ale já ji nikam nevedu, Chose má prostě největší smůlu na světě, bohužel. Tady mě to bude muset dát 1 v teďka. Pojď. Jdeme mě nevede, pojď. Boom! Let's go, to je ono, kurva, tak se mi to líbí. To je ono, Riven. Ukaž mi to, kurva, jak se to dělá, sleduj toho, kamarádičku. No, bohužel. Zajebte je, kurva, prosím. To přežiju jak nic. Easy. Nic se neděje. Mám podat tuhle River, jo? A dát ty itemy? Asi jo. Yes. Bohužel. Budu to muset udělat. Dva jo, budu muset udělat chat. Budu muset chat, vy to nerozumíte, já teď nemám šanci jakoby být. Ne, pičo, kamo, já bych to životě, já bych nedal Riven na toriku, chápeš? Já nemám čas. A je to i hodinu zatím. Ty ty bys ho fakt odpadl, Riven nejsou, kamo, sleduj to, sleduj ta Riven, jako jak dává, sleduj to, kamarádičku, bum, ani CC nezastaví nic. Konec na to, chlapci, já jsem mistr, kurva. Jo, nic nejde, konec na to, bum. Porazil jsem prvního týpka. Prvního týpka jsem sundal jak sračku. Mně prostě nepadá to, co potřebuji, no. To je jako zastavení problém. První, řekl bych. Koho teďka potřebuju, abych měl 6? Liliu. Piče. Level up, Liliu. Any máš? Ani nevím, proč nemám any. Proč mi se na něj třeba nedám Atroxe? Já jsem Atroxe prodal, to mi neříkej nikdo. Show me a higher love, higher love, higher love. You show me a higher love,
tam mám Atroxa, aha. A to takhle. On musí dát tady ver, slevit do toho chlapce tady ver, protože bude useless. Ty kokos, kamarádičku, tak ty nevíš, co je useless. Tady mi je tam jako rozmrdala sama. Všechny. Boom. Počkej, dole, žádný tady nebude, rozmrdáme jak srdčí. Ten auto už tam je stakle, tak já hodím semka a to já musím ukázat. To je opravdu nice. A Mary Ben jednou, abych možná ještě postavil. Nice. Tak a se opravdu tady je. Česká dá, zkusit, jaká se tam už je. Jestli to tam přistavuji, tak tam přistavuji ven. Boom! Jdej dole, čau! Druhé dole jak nic. Easy. Hyper rolu jak blázen, bohužel. Kolik ještě trešů? Takže trešu hodin dopředu a takhle. Ah, bro. Tím rolování si prodáváš ruch, ječe. Já to již roluju, protože vím, že můžu každý kolo prohrát. Můžu tak chvilku šetřit, protože ho docela vyhrávám. Boom. Oh, GG. Tady vem to comeback, jak nic, sleduj. Nevermind. Minus 0 LP. Poslední defeta, budu spát. Důležitý není vyhrát, ale zúčastnit se. Posledňáček. Ne, že teďka hrá, komu se tady chce. Kamo, Ryben není dobrý náš Sojin. Are you crazy, bro? Kde musí být full tanky? Asi jo, no. A ten blue buff není špatný, víc, ten blue buff je hodně good. Čau, Ariane, dobrou. Není moc dobré, ale má dlouhé animace, takže to není nějakou akali. Aha, ok. Sojin je nejdý idiot. Kámo, drž píču. Nebo se naseru, kuda. Hraj kulisty a vyhraješ přísám, kámo, kulisti jsou nudný. Hrá to nejvíc Brooklyn je vždycky nudný. Proto hraješ Vlada? A čo Vlada není nudnej? Co? Přijde.
co má TFT Kutli společného s Vladimírem? Aha? What? Řekl si, že hrát to, co je OP, je nuda, ty hlavo. Bohužel Vladimír není OP, pak když ty si to myslíš, tak je to tvá pouhá myšlenka, nikoliv fakt. OP je to, co má aspoň 53% win rate, Vladimír má pro tvé informace na topu 4% win rate a na midu 50% win rate. Čili je to lež, bohužel. Hudbu trošku dolů, ok. Hodím to. Samozřejmě sexy plays, můžeš si zkusit dát Vladimíra a když si dát Challengera, tak ti osobně přijdu pogratulovat. Tady vezmu Garena. Jen tak, abych ho měl, na začátek, abych neprodával. Přece by to by neměl být žádný problém, když je to tak OP. Čau, Master Ganos. Ještěš to loknout, jo, loknu to, pravda. Je bude grind? Samozřejmě, nic jiného jsem ani nečekal, opravdě. Pochopitelně ti nejde rozhodně o divizi, samozřejmě. No, proč není dobrý tady to, ten Ionic Spark? Potřebuji vysvětlit. No, třikrát Garena, nemůžu prohrát. Abych to na mě zkusil, chlapci. Třikrát Garena. A co to znamená, jakože... To nechápu. A to jsou chlapci třikrát Garena prostě? I pak proti tomu týpkovi, nebo proti těm týpům, co budou proti nám. Ono to bude fungovat. Boom, let's go, Gareni! Do útoku! Boom, boom, boom! Boom! Co ti jebe? Tady jebe ruka za jako trko, no. To je fakt jako extrém, že extrém u toho. A tak ta spárka ještě dá damage každému. Ne, chlapci, nesmím ztratit můj třikrát Garen kombo, že ne? Nesmím. Tam moc stará ještě jednou, já jdu, když jsem na level up už. Gareni! Let's go! Pojď! Rozsekejte je! Let's go! Už to točí, chlapci! Ty kokot! Let's go! Třikrát Garen, strategie. Funguje to, chlapci, funguje to. Chlapci, teďka mají plus 250 armor, každý z těch Garenů. Vlastně tady je jenom jeden. Ale víte, tak tam jsem. That's fucking OP, bro. Dududududud. 300 armor, chlapci, Garen. Reguje 70% damage. A jedeme, chlapi. Pojď, Garen. Ten Garen už upadl, kurva. Roztoč to. Let's go, boys. Tank meta. Funguje to i v TFT. Dobrou, Maty, dobrou noc, kočičko. Stačí AP asi píči, protože to je ta strategie, že v early nikdo nehraje AP.
Je to má tři mágy do prdele. Prosím, ať nedostanu toho mága, prosím, prosím, prosím. Ok, to je good asi. Do nich! Kamo, ale já beru taky nula, kurva. Tohle strategie je úplně k hovnu, protože jestli jste, mě beru nula, ale já beru taky nula. Pojď! Pojď, Garane, rozkuš to! Nice! Easy, chlapci, další win. Samí Gareni fungujou. I will not partner! Co teda mám kurva vzít? Já vůbec netuším. Cože se staví na tu River? GA, Sunfire a Sarka. Sarka se dělá tady tím, že jo? Rabadon? Podle mě bych chtěl poslat Rabadon chat, fakt. Běž první, Hecarime. Ukaž všem nepřátelům začít toho loket. Hopla, a dáme tady třeba tohle ještě. Tak, to bude o dost lepší, chlapci. Let's go. Co se s vodíkem? Chodí do školy, nemá bohužel část. A já jsem furt homies. Je pravda, nás dává hrozně moc, ne? Takže mám napříč toho Chosen Gun, ne? Ok. Takže nás tady budu mít 4. Ne, APčko, ne. Ne, roztoč to. Jo, roztoč to, bejku. Let's go. Chlapci, jsem on fire. Je to hezký, Terko, jsi hrozně šikovná. Jsi fakt beruška moje. Chlapci, já relaxuju. Jenže vás to nikoho nebaví, jakoby. A že vlastně, jakoby... Vůbec nevíte, o čem tady mluvím, ale toto to je fakt dobrý chat. Takže tam tohle, uvidíme. Okej. Okay. Minule jsme volali se Smilosem a je to prostě nebry kulosák. Smilos, holy shit. Smilos je moje... babinka. Jakoby, ale chat, pozor. Dneska jsme se dostali actually do pusu na Masteru o 20 na LP. Což je výhodný. Oh, šajze. Já mám nejvíc broken champ v early, jenom jeden Hecarim. Nejvíc, nejvíc OP ze všech champů. Nejvíc. Nikdo mi to, kámo, nikdy... neřekne opak. Protože si prodala Grana, když máš chosen jednoho na stole, tak už můžeš dát dalšího chosen, jakože rollnout. Míša bude byl největší brikul zájel, ten dostal ban od Twitche, kurva. Ten dělá takový brikul v chatu, že prostě dostal ban od Twitche. To nechápu do teď, kurva. Jak jsem mu to mohl povést. To je skutečný brikul zájel, neskutečný. A Slejo, zdravíčko. Slejo samozřejmě taky. Mám mezi pavlíky. Ale tady dvakrát pěstí. Boom. Nádhera. Tenhle šíby byl dobrý na River. Dragon's Club. Hmm, to by podle mě mohlo být fajn docela.
Takže ještě nebudu rolovat. Máš treše? Ten treš pak hází hrozně obrovskou laternu. Si jen tu z těch, co nadává na tanky a pak je sám abuzuje. Actually true. Nemůžu bohužel na to říct, že to není pravda, protože to je actually true. Kurva, dostal mě, Adam Fortnite mě dostal. Kam jsem to dopracoval? O ne, to je ten první týpek, dámy a pánové, jsme v prdeli oficiálně. Pojď, hej Karim, co je to, jak se hýle? To on podle mě, já ho životě, já mu nezabiju ani jednoho týpka, to je insane. Ne, hej Karim, pojď! Hej Karim! Pojď, děkaj, omluv si AP! Nice! OK! Škoda. Nikdy tu nebude lepší mod než Smilos. Smilos je... To je... Moje... Baby. Jste vydal v kontaktu vůbec? Ne, psali jsme si vlastně tak 2 měsíce do záru, myslím. Bohužel jsme nejsem v kontaktu. Vím. Tak přemýšlím, jestli by nebylo open na Hekarima, kdyby se na něj postavil, kdyby se na něj dal mága. Že by dal 2x na sebou ten healing, podle něj by opak nic nezabilo. Nemáš Ivetku? Kámo, s Ivetkou už nejsem kurva půl roku snad. To co je za otázku? Ivetka je už mimo bohužel. Ivetka si prostě našla boxera svýho a já jsem takhle šel hodně rychle do píči. Boxer je víc jak streamer, taky bych bral. Jebej ti, jak tohle může napsat. Chat, ukažte si na tu ženu. Teda napsala, že boxer je víc jak streamer. Pro ní. Jak to má napsat? Taky tady pošlu výrčem. Klasika, názor ženy, no, bude vidět, že prostě 0 IQ, actually. Dumb as fuck, bro. Actually, dumb as fuck, bro. To je kurva ta Annie. Podle mě už se tady nikdy neukáže chat, kurva, co jsme to udělali. Shit. Já nevím, já být holka, tak... Třeba kdybych já byl holka, tak by mi třeba udělal rozhovor, kdyby mi třeba kluk složil písničku v Minecraftu. Jako jsem třeba dneska pouštěl ta Shrek. To by bylo třeba hrozně hezký, tyjo. Pás je můj! Pás je můj! Ne, stream sniper! Ne, to jsem nechtěl! Ty koko! To byl miss! Fuck my ass, zase pojebaný luk! Jakoby mně se líbí daneček nejvíc? Správně, Andrejko. Jde vidět, že jsi skvělá žena. Máme tady teda, takže mám teda hodit tohle? I hned? Zkusíme to, no. Já nevím, jak to funguje tady, jako by tam tu sračku. Tam ta sračka teda. Takže, hento.
Jak tohle funguje? Vysvětli mi to. Když ona použije spell, nebo když oni, tak je to jako ubere HP, jo? Nebo... Když enemy dá spell, když enemy dá spell, tady je blízko ní. Chápu to tak? Ukáž, to chci vidět. A všechny to nic neudělalo. Ani tomu, ukáž tomu Jacksovi, tomu taky to nic neudělalo. Já to nechápu. Interesting, bro. Potřebuju, kurva, prosím. Tohle nepotřebuju, to si jsi do prdele. Nice. Já vlastně stejně mám Starfire, já jsem kokot! Tak to jsem, vole, posral. A věřám, Jira. BOOM! No dává to, dává, pozor, chlapci. A co ten Jin action, ten Jin? Že jim hudal dvakrát takhle ten kritik? Stejně tady mám navíc. Nemůžu aspoň jednou v mým posraném životě dostat třeba to, co kurva potřebuju? Díky. Tak. OK. Já mu asi fakt hodím tohle. Tomu džinovi. Aha, já to mě chcípnu na ty vlky. Dostal jsem pás. Tak mám rád Infinitu. Džinovi. Dám tomu Infinitu a Reven dám tohle. Pak najdám ten pásek. Možná teďka dám ještě tohle. Koučím bavit Ulistar. Dobrý, prosím tě, nemá chrubě vysračku. Ještě dám Jirovi tohle. I don't care, bro. Kasiopa, let's go. Nice. Pojď, Riven! Dneska chci se udělat, kolik ubere. BOOM! 800! Dragon for the lazy! Keep your distance! Če, díko, já zpívám krásně náhodou. Če, tam andělský hlas. Trojková vejna, dámy a pánové. Chlapci, teďka sledujte, ale sledujte, chlapci. Jsou teďka 1 a 3-6. Trojkový trž bude hrozně broken, si myslím. O ne! Jsme v píči! Riven dá 1v9! Let's go, Riven! Pojď! BOOM! Oh.
Ten hurikán by byl na vinu mnohem lepší. Asi jest, no. Teď když je na trojice, tak určitě. Chlapci, trash na trojice. Dává 1275 shield. Holy shit. A vůbec se nebá ten dusk, kurva, to mě stane. Nemůžu teďka prodat ten bonus. Miss Jin, tam byl Jin. To mi neříkaj kam ani ze srandy. Potřebuješ minus momentá a speed? Ukáž Jin? Tam se ten Jin. Boom, mrt. Nádhera. Jin dali větší damage. Pa. To je krása, chlapci, to je krása. Chcou pásek, že jo. Takže nejlíp je Yoneo, nebo Yasuo. A že by mi tady zůstal? No fucking way. Prosím, prosím. Nice, chlapci, let's go. Já to jebu, jak se to staví. Proč se tak postavím? Tady hraje na klavíru. Sajte, chlapci, boom, Sapphire Cape. Boom. A teda to nebá, no, že tady tak píšete. Nine. Teďka ne. A chlapci, uvidíme, jak to bude fungovat. Let's go. Tyhle jsou APčka, to je counter. Ale ukáž Jin? Kamo, ten shield od toho Thrashe. O můj bože. To je skurveně broken. Já mě to došlo taky. Nice. Zase o pár dvojice, další river, let's go. Oh, Lilia. Ne, tam hníme tu. Šetři, já vím, já jsem jenom dvojice najít tu toho. Víš? Dáme štít IT, ten dá štít ITem. A teď budeme šetřit. Teď se teda hodně silný. Tam si kvůli těch bonusů sáme, no do prdele. Je to možný vůbec? O oh, kurva. Easy chlapci, jak nic. Morgana, mate, Morgana, nepotřebuji chat. Jsi na Angry Discordu? Nejsem, Matthew, můžeš mě pak poslat link na Discord. Teda na Instagram. Prodej Gina? Ne, chat Gina, nemůžu prodat, Gina je hodně OP. Opravdě. Tak, teď Gina, nemusím nic prodávat. OK, jsem zvědavý, chlapci. Kdybychom někdy dát ten emonka, můžeme si domluvit nějaký den. Příští třeba víkend teďka, co bude. Tak.
dej si vít, je to vážně dobrý. OK. No pojď, jaký tady padnou? OK. Já budu asi tu titán, to nebude lepší. Asi jo. Takže tady bude Nexus Minion. Rukavice a luk na žena. Tak to udělám. Kura, jedna Riven. Piče, nic mi napadá, kámo. Prosím, Ježíšku. Nádhera, chlapci, další výhra. Jste první, chlapci, jste první zatím. Tisíc lidí a do chatu píše jen tak 30. Výboti, no asi. Čili kdo tady teďka je, napište 112 do chatu, možná dostanete free suba. Kamo, já chci... Kurva! Chci jednu Riven, kámo. To bylo 8 danko, já vím, pardon. Moje říkám, že mi nepadá Dusk Chosen ani jednou za hru, když takhle roluju jak blázen. O kurva, tak ten... What the fuck? Ten mě nějak rozmrdal. Jak malý hovno mě rozmrdal. Jeden sap? You just get to bed it. Nejde na tady drubu, hovno třeba. No prosím, já chci... Mě to nepadne, kámo, já to jebu, už nebudu točit. Chybí odkaždý o jeden čem, já jenom chci slepšit se. Je to nepadne, kámo. Já se z toho poseru. Shit, bro. Co načí hudba? Skip, prosím, hodí, děkuju. Taky uvidíme. Děkuji, modi. Já mám tady ven je ještě horší taká tanky, než když byla, popravdě. Když neměla tanky, tak má víc tanky, jak teďka. To je tady ven, vidím jí. Kdybych jí vzal? Yes. Kámo, mě to nepadne. Dělal to ten blue moh na Riven, co ten blue moh na Riven je kora, no popravdě, to je fakt broken. Takhle když to nemá, tak je to hovno. No cap. Tohle je ten pek houl, tam jen tak, prostě aby tam byl.
Ona ani ta jedničková hry tomu, teda dvojková hry tomu moc nevydrží, opravdě. Yikes. Yikes. Asi bych jako neměl být poslední, no, ale... Rush to je asi ten level. Jak to mám prostě stavit, kurva? Bez bučka je koulu, no. Co je za to nějaký triček, ty kokos? Já musím atakovat, já mám ten keeper, kurva, ale. Prozatím. A rank 1, tak to jsem píček, ale si bohužel. Ale člověk je silná, jo, a jo, Riven, a pak je tady moje Riven. Už není, správně. GG. Prohra, bohužel, prostě. Bez QSS je hovno tady, man. Ripper dostane stun a je to v píči, bohužel. Tady musel rašnout ten lab. Komu dám Rabadon? Je to buď Žinovi? Až tam QSS na lavičce, ale to už nemůžu dát, bohužel. Tady bude mít kutání lanternu, ale to je brno, no. Komu to mrzknu. Já mám, ale zase jako mám já smůlu, že mi nepadlo prostě ještě Dust Chosen, to je fakt unlucky jak koko, to je fakt brutální unlucky, brutální. Fucking brutal unlucky, bro. A tam je prostě Morgana, no. A ten level up, fuck it bro. Cage in. Tak to zkusme hodit seta, no. Pojďme tady setovi anti-CC, uvidíme. No do prdele, druhé je proti mě, no. Kolik dává teďka shit? 1800, kurva. Pojď, set ulti aspoň jedna? To ti jebe! Mohl aspoň vykáš si tu ultimu, než odešel. To je idiot! To je idiot! Nevadí. Tak jsem proci jedna, no. Unlucky. Anyways. Každopádně. Nebude smutný, chlapce, nebude smutný. Jsem rád, že to bylo dneska takový krátký, jako skoro 8 hodin. To je do spohodě, smyslím. Anyways, tahle hra byla jenom o mně. Nový video, ok. Nádra. Chci můžete zkoumat nějaký video vydá, ok. Budu jedině rád. Dámy a pánové, děkuji moc krát za dnešní stream. Děkuji pěkně. Děkuji všem, co... Byli Saba, Matěj Sedláček, díky kurva. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Díky. Kurva, že se mi tady posíláte. Patrej v replayi už asi nikdy díky Vojtovi nebudeš pepelou. Ukáž. Pravím metlo, máš nějaké sourozence a máš s nima taky takový vztah, jako má opat se svojí sestrou, pepelou. No, to video s opatem mě bude děsit, myslím si, že do konce mých dní, tyvo. Já jsem to posílal Vojtovi Novákovi z Ripley, ten z toho taky ještě... Ten myslím, že z toho nebude spát ještě pár let, no. On mi neodpověděl furt. Ježišmarja! Moralisti jedni!
Že oni nikdy samozřejmě udělali špatnýho, že jo, pochopitelně. Zase na ní moralisti, vole, bůmři, už nejsou nejmladší, no, už nejsou nejmladší, bohužel. Bohužel, ty vole. Bohužel, bohužel. Hashtag FreeTefan. Díky za 50 Kč, děkuju. A Matěj stáčí za mě do sabíka. Co to je kudo tady? Co mi tady pouští, Rajzu? Každopádně, dámy a pánové. Přeju vám krásnou noc. Sladké sny, hezký spánek, žádné noční můry. My se uvidíme zítra, neboli dneska, prostě v pondělí, 17.00, ok? Opět tady na Twitchi, to je vlomno, potom na 4, stejně jako každý den od 17.00, od 17.00, každý den tady, ok? Děkuju moc krát všem. Děkuju moc za stavy, děkuju moc za donaty. Děkuji. Děkuji, holci. Dneska velmi huge podpora od vás. Děkuju moc krát, děkuju. Tyto poslední tři streamy jsem si velmi užil. Pátek, sobota, neděle, jak byl od 15.00, teda dneska od 17.00, bohužel. Nebo to velice krásný, já jsem si to užil. Každopádně se mějte krásně, chlapci. Dobrou noc, sladké sny, žádný noční můry. Mám vás moc rád a děkuju moc všem, co tady byli až do konce. To znamená, že teďka mluvím přímo k tobě. Děkuji ti moc krát, že jsi tady byl doteď. Děkuji. Mějte se krásně, chlapci. Dobrou noc. Sladké sny a... Vidíme se. Pa. When I was young, I fell in love. We used to hold hands, man, that was enough. Then we grew up, started to touch. Used to kiss underneath the light on the back of the bus. I know your daddy didn't like me much, and he didn't believe me when I see you with a wall. Every day, she found a way out of the window to sneak out late. She used to meet me on the east side, in the city with the sun on set. And every day, you know that we ride through the back streets of a blue Corvette. Baby, you know I just wanna leave tonight. We can go anywhere we want, drive down to the coast, jump in the sea. Just take my hand and come with me, yeah. We can do anything if you put a mind to it. Take your whole life, then you put a line through it. My love is yours if you're willing to take it. Give me a heart, you're set, gonna break it. So come away, start it today. Start a new life together in a different place. We know that love is how all these ideas came to be. So baby, run away with me. 17, and we got a dream to have a family, a house and everything in between. And then suddenly, we're 10-23 and now we got pressure for taking our life more seriously. We got our dead-end jobs and got bills to pay. Have old friends and now our enemies. And now I'm thinking back to when I was young, back to the day when I was falling in love. He used to meet me on the east side, in the city where the sun don't set. And every day you know where we'd ride, through the back streets in a blue Corvette. You know I just wanna leave tonight. We can go anywhere we want. Drive down to the coast, jump in the sea. Just take my hand and come with me. Singing, we can do anything if we put a mind to it. Take your old life and you put a line through it. My love is yours if you're willing to take it. Give me your heart cause I ain't gonna break it. So come away, start it to taste. Start a new life together in a different place. Know the love is how all these ideas came to be. He used to meet me on the east side. She used to meet me on the east side, the city where the sun don't set. Dobrou noc. Vidíme se 17.00. Pápa. Jo, chat. Přijde tady stream. Proč ještě kempíte, kurva? Máte už závod ležet v posteli, vstáváte za 5 hodin.
Já až za 10 kokos. To je krása. Ještě si dám tady vanu, vyhodím si, kuknu se na Eva Elfina, její nový vlog. To je život, kurva. Mějte se krásně, Joši. Dobrou noc. Samozřejmě takový život mám díky vám, chlapci, takže děkuju moc krát, děkuju. Mějte se krásně, dobrou noc. Pa, pa.